Když se Milá špatně cítí zubní nití. Myslí si, že pravdu vždycky má. Pak je tvá svatá povinnost upozornit ji na omylnost způsobem, aby hádka nevznikla. Jujky! Teď neeskaluj situaci, nepřidávej komplikaci. Slova váš netlač na pilu. Jí dobrou radu dej, vlídně však to udělej, tak se nedopustíš nikdy omylu. Marge, drahá! Daj mi pokoj! Marge, poslyš, nejsem dost vlídný? Ne, ani trochu. Zalhala, řekla jsi, do ní se obuju a teď se stydíš za svoji promluvu. Máš si ty nadranznej průchod jim všanc. Tvé chování žádá si omluvu. Já mohl být hvězda, divadel i kin. Sny jsem svoje, ale v pivě utopil. Nesnaž se. Dost!